Mezi hlavní výhody e-plánu Gold jistě patří i obrovská volnost v tom, kdy a jak můžete provádět výplaty z váhového konta. Všechny zadané příkazy na výplaty nebo převody je nutné ověřit prostřednictvím aplikace IBIS in Gold Key, která je určená pro chytrá mobilní zařízení. Pojďme se podívat, jak aplikaci IBIS in Gold Key nainstalovat a registrovat. Před první instalací mobilní aplikace vás ve vašem zákaznickém účtu v části Autorizace požádáme o ověření vašeho telefonního čísla, které evidujeme na vaší smlouvě e-plán Gold. Na toto číslo si odešlete SMS zprávu s ověřovacím kódem. Každá SMS obsahuje tzv. Otisk. Tento údaj je uváděn i na stránce ověření telefonního čísla ve vašem zákaznickém účtu a je potvrzením, že opisujete autorizační kód z aktuální SMS zprávy. Po zadání správného autorizačního kódu stačí zvolit tlačítko Dokončit a vaše telefonní číslo je ověřeno. Nyní budete pokračovat v přidání mobilního zařízení, ze kterého budete prostřednictvím aplikace IBIS in Gold Key potvrzovat příkazy zadané ve vašem uživatelském účtu. Aplikaci IBIS in Gold Key si na vaše zařízení nainstalujete z App Store nebo Google Play. Pro usnadnění přístupu k aplikaci máte k dispozici na našich stránkách i QR kód. V dalších krocích registrace mobilní aplikace budete pracovat zároveň v aplikaci IBIS in Gold Key a v zákaznickém účtu. V mobilním zařízení si otevřete nainstalovanou aplikaci IBIS in Gold Key. V zákaznickém účtu si zvolíte možnost přidat zařízení. Zobrazí se vám varianta načtení kódu pomocí QR kódu a možnost zadání kódu ručně. Stejné možnosti se vám nabídnou i na vašem mobilním zařízení. Pokud zvolíte Vyfotit QR kód, vyfotíte QR kód nabízený ve webovém prohlížeči. Pokud zvolíte Přepsat kód ručně, opíšete kód do příslušných políček. Zadání údajů potvrdíte. V mobilní aplikaci budete vyzváni k zadání PIN kódu, který budete využívat pro otevření aplikace IBIS in Gold Key. V tento okamžik odchází na ověřený telefon potvrzovací SMS zpráva. V zákaznickém účtu kliknete na tlačítko Pokračovat a opíšete autorizační kód z SMS zprávy. Kontrolu správné SMS zajistí otisk zprávy, který musí být hodný v SMS i v zákaznickém účtu. Potvrzením tlačítka Dokončit aktivujete své mobilní zařízení pro autorizace výplat a převodů. V mobilní aplikaci ještě upřesníte způsob přihlašování. Můžete využívat i biometrické prostředky, které vaše zařízení umožňuje, otisk prstu nebo rozpoznání obličeje, čili Face ID. V posledním kroku se vám v mobilní aplikaci zobrazí údaje pro obnovu aplikace, které byste si měli bezpečně uložit. Nyní máte vše připravené pro dvoufaktorové ověřování zadaných výplat a plateb. Jak je zadáte a ověříte, najdete v dalším videu. Se svými případnými dotazy se můžete obrátit na naši zákaznickou linku.